Liberec obhájil titul nejlepší akademie českého hokeje. Organizace Bílých tigrů si ocenění jako vůbec první zasloužila ve dvou po sobě jdoucích sezónách. Nahlédněte tam s námi ve společnosti Adama Najmana. Takhle vypadá jeho tréninkový den. Dobré ráno, chlapci. Dneska to mám trošku speciální, dneska bude se jeden pro vás do Hokejka TV. Jdeme na to. Mám začukat? Jdeš na to snídaní? No pojď. Do jedničky. Tak tady vlastně snídáme, když nemáme nic připraveného na pokoji od maminek, nebo si nekoupíme vlastní zásoby. Dobrou chuť. Trénink ráno, lecucha. Pak jdu do školy. A pak jsou ty dovednosti. Čau. Nadšení. Tak tady máme vlastně šatnu na suchou. Tady se převlečeme do sportovního, jdeme k mému místu, kde se pak převlíkám. Tady je vlastně moje místo, sedím vedle Kuby Rychlovskýho, kterým se asi tady nejvíc bavím, a Adama Dlouhýho. Hraj! Dík. Hezky. Najmi, prosím tě, změna programu, jo. Jdeš s Ačkem, oni jsou minus jeden centr, jo, takže jo. Se dobře připrav, pak na meeting a udělej dobrý trénink, jo. Dobře. Tak jste to slyšeli, dneska změna, jdu s Tigrama na trénink a teďka vám ukážu, kdybych normálně trénoval. Tak jak můžete vidět i na ledě, tak je tady pět mužů v černém a jsou to čau, jsou to skills coachi, který nám pomáhají vlastně ve všem, od bruslení až po střelbu, po přihrávky a je to strašná výhoda, že je tady můžeme mít a můžeme se takhle zlepšovat. Potřebuješ tady dneska tolik střílet, protože budeš střílet si čtvrtě hodiny odpoledne. Jo. Jo, rozumíš mi. No, ale tím nechci říct, nedělej s Honzou, chraň Bůh, jenom ať to víš ty, ať docet neodlaze po čtyři. OK. Hop. Hop. To jedeš zpátky. Odsaď, dostáváš povědáme od těch a otečíš se tam. Hop! Zavírat prostřední plásma. To máme deky, zavřít a v okamžitě vyskáme deky, jdeme do protivzoku. Tak máme po tréninku a teďka jdeme na super. Centimetrový box tamhle a jenom skáčeme sounoch co nejrychleji tam a zpátky, aby tam byl ten pliometrický efekt. A zkus dám, předtím, než to zvedneš, tak tu trenuze tak si neutrálu a jenom se postaví. Když jsem sem přijel poprvé, vlastně ukázali mi tady zázemí, jak je posilovna, teďka je dokonce nová, mají tady Sense Arenu, střelnici, všechno parádní, takže jsem rád. A jsem rád, že vlastně dostávám šanci v té seniorské lize a dostávám
velký ice time a je to tady jakoby parádní, no. Nemůžu se na nic stěžovat, i ubytování skvělý. Mám po obědě, jelikož je teďka 6. hodina volná, tak jsem si chvíli odpočinul. Převlíkl jsem se a teď jdu do školy, která je od hotelu a od zimáku vlastně vzdálená asi 100 metrů. Dobrý den. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, Ahoj. Čau. Dobrý den, vítám vás, posaďte se. Vítám vás na dnešní hodině. Na úvod máme dopisování domluvené, takže přihlašte se rovnou do tomu chybí CVR Železníku České republiky, Československá fajn. Tak, Honza může dostat tam, kde je, a tam se posune trošku odmám. Ondřej a Anička půjde předu. Škola, ta trošku drhne, ale jde to s těma učitelema, co tady mám, jako, který jsou fakt super, pomáhají mi, vycházejí mi vstříc, tak se to dá zvládnout. Zvládl jsem i třeťák vlastně, kdy minulý rok jsem tam měsíc nebyl kvůli mistrovství světa a je to tady parádní. Tak teď to máme po škole vlastně a je úterý, takže od 3 hodin máme trénink akademii, kde se může každý zapsat a je to vlastně dobrovolný. Jsem ještě netrefil bránu, dvakrát jsem nevystřel. Klasika. Nechci říct, jak to nemá úplně vypadat, jo? Ale vy to nějak jdete tady a pak tady tu konečnou fázi jdete líp než tady. Makám určitě, to třeba střelba a zakončení. To tady s panem Ludvigem trénujeme a s panem Lobem. Mý přednosti budou asi v té defenzivní hře, si myslím. Tak máme po druhém ledu a já jsem vlastně problém se zádama, takže teďka tady řešíme ve Sport Park Medical, což je vlastně skvělé místo pro nás, protože to je na hotelu. Tak, ruce podél těla. Tak, ramena hezky do široka, brada zastrčená, dlouhá páteř. Tak, pojď se nadechnout. Tak, s výdechem mi stáhne žebra a vytlačíš mi to břicho tady aktivně. Pojď dopředu do boku. Prsty míří dolů, tak. Ramena jdou dolů od uší, odrážíš se mi tady z předloktí. Tak, vracíš zpátky. Takže teď vlastně máme po všech trénincích a po Sport Park Medicalu a teďka je čas na nějaký zdokonalování nebo zábavu a s klukama rádi chodíme do Sense Areny, kde si zkusíme pár hokejových cvičení. Je to vlastně nejbližší cíl, co bych teďka chtěl splnit, zahrát si doma v Liberci extraligu a dál se uvidí, jak to půjde. Teďka jsme s klukama na zasloužený večeři ve městě. Kolik stáváme zítra? 7:30. Jo. To vím. Dobrou.